Krásný den, startuje Express Hradce Králové. Jsem ráda, že jste s námi. Pracovníci technických služeb Hradec Králové nezahálí ani v nouzovém stavu. Založili totiž květnatou louku v Šimkových sadech. Kromě estetického hlediska chce město podpořit hmyz, který zde žije, zejména motýly. Už loni na jaře vznikla loučka v ulici Na Potoce. Ta letos přilákala třeba modrázka jehlicového. Sice se jedná o běžného motýla, bez louky by sem ale nezavítal. Tam se jedná o dost přesýchavou louku na chudších půdách, což vlastně těm bylinkám paradoxně vyhovuje. A uvidíme v Šimkových sadech, kde jsou trošku jiné podmínky, je to tam úživnější, hořčí, tak uvidíme, jak ty rostlinky tam budou vegetovat. Na louce postupně vyroste 30 druhů květin. Tou hlavní bude kopretina. Ale tam budeme mít z těch takových výraznějších rostlin jetel inkarnát, který má takové šištice karmínových květů, pak tam budeme mít vyčenet ligrus, který má zase takové růžové květenství, bude tam štírovník růžkatý, který má přilákat modrázky. Štírovník modrázci vyhledávají ke kladení vajíček. Většina rostlin vyroste až přes příští léto. Louka je ve tvaru pásu a má připomínat původní koryto Piletického potoka, který zde historicky protékal. Lenka Hindráková, Televize V1. Teď by měli zpozornět ti, co si prošli nákazou koronavirem. Právě jejich plazma totiž může ulevit pacientům, kteří se s nemocí stále ještě léčí. Nemocnice proto vyzývají možné dárce, aby přišli pomoct. Zájemci o darování plazmy mohou přijít bez objednání na transfuzní oddělení fakultní nemocnice Hradec Králové v pracovních dnech od 7 do 11 hodin a ve středu od 14 do 17 hodin, kdy jim bude odebrán vzorek krve na zjištění protilátek proti koronaviru a provedeno vyšetření, zda splňují kritéria dárcovství. Osoby s vysokou hladinou protilátek proti COVID-19 budou za 1 až 3 týdny vyzváni k vlastnímu odběru plazmy pro léčbu pacientů. Královéhradecký útulek zaplnili desítky psů zabavených v množírně. Ta fungovala v rodinném domě na Hradecku, kde v naprosto nevhodných podmínkách ve vlastních výkalech žilo více než 70 čivav, staffordů a buldočků. Policie nyní čeká na stanovisko veterinární správy, podle kterého rozhodne, zda došlo k trestnému činu. V dnešní době nese práce policisty hned několik výhod. 6 týdnů dovolené nebo průměrný plat takřka 50 tisíc korun. Co musíte udělat, abyste se stali součástí týmu? Na to se podívejte v reportáži. První částí, kterou musí uchazeči projít, jsou psychotesty. Ty trvají zhruba 8 hodin a jsou rozděleny do několika úseků. Je to zkouška jako každá jiná a je potřeba se na to připravit den, dva dopředu, být v klidu, připravit se na to, zjistit si nějaké materiály, informace, jak to probíhá vlastně, doptat se třeba i při tom pohovoru a i když ta úspěšnost není nějak velká, tak se samozřejmě zvládnout dají. Pak následují testy fyzické způsobilosti. Začíná se s pravidla člunkovým během, kde je potřeba uběhnout co nejrychlejší čas. Je to na nějakou dynamiku a rychlost. Další jsou kliky, takže poctivé kliky. Třetí disciplína vlastně je jacíkův celostní motorický test. Je potřeba říct, že je potřeba zvládnout veškeré disciplíny, které tam jsou předepsány, a to na minimální počet bodů. Poslední částí fyzických testů je běh na 1 kilometr a maximální čas, který se může zastavit uchazeči na stopkách, je 5 minut a 15 vteřin. Žadatel o práci policisty musí zvládnout všechny 4 disciplíny a ještě k tomu projít zdravotním vyšetřením. A další podmínky: občan České republiky, věk minimálně 18 let, čistý trestní rejstřík a alespoň výuční list. Pokud vše splní, může vesele nastoupit do funkce. Michaela Vančurová, Televize V1. A tato reportáž uzavírá náš Express Hradce Králové. Na premiéru nového dílu se můžete těšit zase ve středu. Zatím se mějte krásně a brzy na viděnou.